Češuji tady Gorici z kanálu Betlehem, já vás vítám u druhého dílu na hru Outlast. V minulém díle jsme skončili, že už jsme tam ty dva tuflíky nebo odemkli, ale já jsem to pak nevěděl, jak se pokračuje a kouknul jsem se na video, jak se to pokračuje a už vím, jak se to dělá, takže jdeme se na to kouknout konečně. Ještě než začneme úplně hrát, tak jsem vám chtěl říct, že Daddy bude mít novou grafickou kartu. Není to nějaká extra grafika, je to 512. Je to Nvidia GeForce 8800 GT 512 MB grafické paměti. Zkoušel jsem na tom hry, není špatná s tím procákem. GTA 5 jede na nejmenší detaily, těch 30 FPS furt se drží. Eurotrack jedou na vysoký 60 FPS, dá se říct furt. A pak jsem tam zkoušel Spin Tires, který jede taky docela v pohodě, plný detaily, 40 FPS, takže s mým procákem už to jede trochu líp, takže už byste mohli počítat, jestli ta Daddyho základovka to veme, tuhletu grafiku, tak už byste od Daddyho mohli čekat nějaký zajímavější let's playe, myslím si, že zajímavější hry. Takže třeba například by mohl natočit ten Outlast, to nevím úplně přesně, ale já se teda, když už to teda natáčím já, tak nevím, jaký by to bylo od Daddyho, ale myslím si, že když budete napsat pod koment, jestli to chcete od něj taky, tak určitě napište pod koment, jestli to od něj chcete taky. On mi to určitě natočil. Takže my si teda na to jdeme kouknout na tu hru už teda. Takže skončili jsme tam vlastně nahoře a jo, tady vlastně, jo. Já jsem to trochu zapomněl, jak se to hraje, když to tak nějak řeknu. Ještě tak nějak trochu vím, ale nevím úplně, takže... Tak, tady jsme minule skončili. Tak, já nevím tady, jestli to bude, nebo ne. Mě zajímalo, jestli je prostě výhodnější mu prostě utíkat furt. Všechno to rychle odjistit. Jestli to je fakt lepší, nevím. Takže my tady rychle od ty tlačítka odjistíme. Ty vole, dělej dobře se do toho ty důvočků. To by bylo docela blbý, tyhle, kdyby se toto nezavřel. Tak, už teda. Omlouvám se, že jsem teď nenatáčel moc ten Outlast. Za prvý, neměl jsem na to ani extrémní náladu a měl jsem taky jiný práce, takže teď už jsou prázdniny, takže teď už byste ode mě mohli čekat nějaký, už taky víc nějakých let's playů a takový, takže takhle no. Takže tahleta grafika, ještě než se nám tady dostane a koukne se ten debílek, kde jsem nebo co se děje, tak jsem jí zkoušel dávat sem do svého kompu a takže ty testy opravdu byly takhle, takže jestli chcete natočit video na tuhle grafickou kartu na Nvidia GeForce 8800 GT 512 MB, tak pište pod koment a já bych na toto video natočil. Je to teda stará grafická karta, když si takhle trochu víc detailně ukážem, je to teda od Asusu, má takhle starý takže musel jsem sehnat redukci, abych Daddy mohl hrát, takže to bylo celkem problém, ale tak nevadí. Už tam hraju na svý starý R9, nebo ne starý, to je dobrá grafická karta, ne, nová spíš, takže už hry zase jedou v pohodě. Tak, my se teda jdeme kouknout. God damn. To je píču šklupatý, co? Tak bychom se rychle zase schovali zpátky. Dobrý, on jde pryč, to je pohoda. Dělej. Motherfucker. Tu máš ty mrtko. Nečekal to? Ohoho, nečekal to. Teď se bude dobývat. Je to fakt moc pěkně udělaný, jak se takhle dobývají prostě do těch dveří. Tyjo, doufám, že mi nepřeřvává hra. Teď jsem toho zjistil. Dobrý, já si myslím, že hra by mi neměla přeřvávat. Fakt to ne. Tyjo, to nechci. Ne, prosím, nepodívej se sem. Dobrý. Je to chytrý chlapeček, nepodíval se sem. Dáváme mu like. Nepodíval se sem. Já se bojím, hoší. Já se bojím. Tak vlezeme?
You are motherfucker. You are motherfucker. You are motherfucker. Právě mi z toho spadla kamera, já jsem se asi málem pozral, vole. Ty kráso. Oh, to je píčus, ty vole, tohleto, opravdu. Tak druhý pokus. Ty píčo. Fuj. Tak tohle bylo Brutus, ty vole. Až mi z toho spadla, ty vole, až mi z toho spadnul mobil. Ty káre, vole, ty pí. Já nemám tak pěkně naštelovaný, ty vole, on mi spadne. Já to pak budu muset ještě nějak dořešit. Já to byl pozradou, ty vole. Já co jsem ale požral, on byl jenom u mě, ty vole. Já nevěděl, že tam běhnu ten zmrt. Už jsem to díval. Tady je. Dneska tohle chci udělat, tuhletu, já jsem to... Hej vole, abych si to posral. Jsem se tam posral, ty vole. To je taková píčovina tohleto. No říkám, až mi z toho spadnou mobil, jako jo, takže... Už odešel ten zmrt. Je pryč. Tamhle. Počkej. Koní hlavu, ale super debilní, ale nevadí, jo. Píčo. Hihi. Krásně jsme se schovali a on nás neuvidí. Ty píčo, to byla takovej jsem posral, ty vole. Tu už je tady, aha. Hej, teď něco vyzkoušíme. To jsem neměl dělat. Hej, ta koní hlava si nás nevšimla. To je debil, on se nás nevšim. Kurva. Teď si nás všim, teď si nás určitě všimne. To je píče. Ty vole, dobře jsem mu zdrhnul, ty vole. Nečekal to, nečekal. Tam jsem nechtěl, aby šel. To si děláte prdel, tam jsem nechtěl, aby šel. Ano, správně, takhle běž, přesně tak, hodný. Jsem tu baterku, si dám. Proč jsem jde zpátky, ten jsme? Proč jsem jde zpátky? Kundo! Koní hlava, ty vole! Ne! Jestli sem koukneš, ty vole, tak ti rozdrtím držku. Nebo ty mě spíš, ale to je jedno. Vyměníme baterku, rychle. Vyměníte, debile! A jestli tady budeš, tak si ustříknu, ty vole. Tady ne?
Kurva, kudy? Tady, ty pičo, běž. Aha, utíkej. Ty mrtko, pojď, a už to máme. Hihihi. Už mi to ubrala hávka. Teď zmrban je tady. Sucker, motherfucker! To si nečekal, co ty mrtko? Utíkej, ty vole! Utíkej! Teď jdeme, vole! Zapni to, ty koní hlavo! Kudy, vole? Tudy, vole! Utíkej! Ty vole! Dostane mě ten smrt! Ty koní debilní hlavo, dělej! Máš to, ty píčo! Fuj, tak tohle jsme zvládli. Elektřina chodí. Bomba! Teď můžeme sepnout tu elektriku. Ne, vole! Konečně to jsem chtěl, vole. Co to? Ne! Ty kundo! Co to do mě píchnul, ty vole? Ty vole. Co to je za piču? Kámo, má prej být Outlast 2. Viděl jsem to od jednoho youtubera, demo verzi. Ty krávo, to je fakt maso, jo. Co to kurva? Viděl... Fuck, ty pičo. Ten další zdrhnul, ty vole. Ty káre, on už usnul chudák, ty vole. Měl si hodně namávat. Dokončili jsme to, bomba. Já jsem to hlavně nechtěl natáčet kvůli tomu, že se mi to nepovedlo, takže jsem byl línej to udělat, ale teď jsem se to konečně k tomu donutil, takže... Kde to jsme? Ty jo. No to bylo asi nějaký uspávadlo spíš, nebo jestli to byla nějaká droga. Nějaká droga, teď budeme mít určitě nějaký halušky, ty vole, bych si asi podělal. On mám tady nechal kameru, to je debil. Fuck. Nechal nám baterky. Šikovnej. Co on teď jako tady dělá, jo? Tak to je King, vole, on se schoval pod to. Dobrý týpek. Ty káre. Jak to udělal? A kam tak rychle zmizel? Tady nic není. Vidíš mě? Čau, ty vole, čus! Tak to je dobrý ksicht, ty vole. Čo, to se mi stalo? Ty krávo, ale ty jsou dobře, ty vole, dobře pojebaný, tyhle ty lidi. What? Ty pičo, ten má pindoura, ty vole! Ten má pindoura! Haha! Ten má pindíka, ty vole! Ty vole, tak to je fakt uchylárný tohle. To je fakt uchylárna. Den. Tyjo, to je ten zmrt, který mě napadl, že jo? Tyba, to je pičus. Aha, no, tak tam se nedostanu prej. Tady jsou otevřený dveře, třeba tam něco bude. Tma. No, tam je tma. Není, vole. Taky nic není. Tak, kam teď? Co to dělá? Ty on tady značkuje místa, ne? Ty. Ty vás se... Mám busovat. Čus. Tady prej se neschováme. Ty vole, kam mám jít? Ty vole, tam to dobře vysprintoval, ty jo.
Wow, tak zkusíme tu jít. Cože? Kudy máme jít to? Prostě jak to otevřeme tady, vole. Čau, můj černý hlavy, vole. Péra malý, vole. Tady je taky černá místnost, tady bude určitě... Myslím nějaký klíč určitě, nebo něco takovýho. Pak nevím, co tady mám teď dělat, vole. Tady furt mlátí do hlavy jak největší debil. Má to musím nějak vyskočit? Tak to ne. Ty vole, co mám dělat? Tak já už nevím, hoši, já už fakt nevím, tyvo. Ten Outlast je jak těžkej, tyvo. Tady to nejde. Oni moje sešili držku, ty vole. Jak dejchá? Asi nosem. Další tma, ty vole. Tady něco bylo? Ne, nevím. Jsem asi jenom zdál. Ej, tak kolik tady otevřu ještě těch zasraných sraček, ty vole, abych tady něco našel, nebo co mám tady dělat, tyhle. Říkám, já jsem tu hru fakt nikdy nehrál, takže jako já to teď tady natáčím jako pro vás. Ty co zkoušíš, ty vole? Já už nevím, co mám tady dělat, ty vole, já si stopnu, ty vole, komu se na video nějaký, ty vole. Tady něco musí být, jo. Tady jsem byl já, jo. Šašek se tam furt mátí do týhle, jo. O! Ty pičo, dobré, jo. Ej, tak co mám tady dělat? Už mě to tak nebaví. Hej, neboli tě třeba už hlava? Jako. Jenom zajímá. Ty vole. Tady projdu všechny dveře normálně. Oh, našel jsem to místečko. Co to kurva má být? Tak tahle ta hra není ještě k tomu, vole, strašidelná, tahle je dokonce Skoro všichni vypadají stejně, to je divný. Tady jsem se chtěl dostat. Oh. Musíme pryč, čus, hoší. Kámo, tam jsou ty vole s těma pindourama. Hej kámo, to nedám. S těma pindourama nedám, kámo. To obejdi debile, ne? Tam máš ty dveře, vole. Tady budou ty týpci s těma pindourama. Říkaj, jsem nějaký mrtvý, ty vole. Někdy můžeme jít, jo. Saving! Oh. Vybila se mi trochu baterka, mám 15%. Oh, fuck. To dělalo? Ten luští bakterie, ne, ty vole? Ten má hlad už, ty vole. Asi jo, ale. Počkej, tady půjdem. Tak. Tady nikdo není. Tady to nejde. Tady taky nepůjde. Tak, musíme jedině tudy. Tady určitě nám něco vybavné. Nevybavné nic, dobrý. Tady máme nějaký počítač, baterka žádná, co? Tady vězení. A kde jsou ty týpci s těma pindourama, ty vole? Chci vidět. Já nechci to vidět, ale dobrý, jako. Tak pojď, ne? Jď ven. Kde byl? Zůstaň. Pojď. Jo, tudy, aha. Oh, tady něco je, tady se něco válelo, tak nic no. Ty pičo, kurva. Au. Doufám, že ten týpek nepůjde po mně. Čau. Ty
Ty káre! On jde po mně, ten zmrt. Nepřibližuj se ke mně. Dobrý, vole, aspoň, že po mně nejde už celkově, jako, takže to je docela dobrý. Schovej se! Schovej se! Ty mrtko. Ty kuno, ty pičo, ty mrtko, ty vole, zdrhej, vole. Dělej, vole, kam mám zbrát. To je piča, vole, ona furt za mnou běží, jo. Tak jo. Pičo! Schovej se, dělej. To je magor, ty vole, tohle. To je magor! To je magor! Magor, vole! Ty vole, jestli sem dojde, vole, já ho rozbiju! Ona se zakrátní střík, zase mi spadla kamera. Debil! Tu máš ten píčo. A zase zpátky. A to je kunda. Tady byl. Kurva. Ty píčo! Do prdele! Ty vole! Hej, já vím, že máš menstruace, ty vole, ale dělej! To je koní hlava, ty vole, opravdu. Já jsem tam potkal zrovna 2 týpky a zase jsem to tam. Hej, Didam to. Jsem to vykryl. Protože si mi zavřeli dveře. Get up down! Ty pičo! Utíkej, honí tě uchylák, ty vole, z nějaký psychiatrický léčebny, který má, vole, ty pičo, dělej, vole, zavři to, šikulka, ty kundo. Jdeme tudy. Saving! Hele, já si myslím, že pro tento díl by to mohlo být vše, už to přesáhlo 20 minut, já chci natáčet díl jenom o 20 minutách, takže já se s vámi loučím, doufám, že se vám tento druhý díl ze hry Outlast líbil, a jestli ho ohodnotíte lajkem a jestli chcete další díly, dávajte odběr, já se s váma loučím a čau.